2, 1, teď. Ještě já se podívám k Jarošovským zahradám. Ještě já se podívám k Jarošovským zahradám. Krávy, ovce, koně stojí u jabloni, já si na ně zavolám. Krávy, ovce, koně stojí u jabloni, já si na ně zavolám. Já se podívám k Jarošovským zahradám. Ještě já se podívám k Jarošovským zahradám. Jestli je tam ještě modroký, či já si na něj zavolám. Jestli je tam ještě modroký, či já si na něj Teď jde přes Vápy. Tam podle mě někdy přelomu listopadu. Tak teď už doopravdy je přesně 14 hodin. Dovolte, abych vás přivítala v Jarošovské Pravdově knihovně, která vás vítá v Novém Hágu. Jsem ráda, že vás přišlo tolik, že na sebe pomalu ani nevidíme, ale doufám, že se dobře uslyšíme a hlavně, že se společně dobře pobavíme. Určitě všichni víte z pozvánky, proč se tady setkáváme. Setkáváme se proto, že knihovna je úplně nová, i když je dneska, je to přesně 130 let, co se narodila. A chtěla bych ve 130 letech vypadat, jako vypadá naše A jak se to přihodilo? Proč knihovna vypadá tak, jak vypadá, to vám tady ve stručnosti přiblíží náš pan starosta. Dobré odpoledne. Já také děkuji, že jste přišli v takovém velkém počtu a nebudu zdržovat. Těšíme se všichni na scénku a mám takový jeden, že to zaplé hezčí starosta, ne? A bude určitě komunikativnější. Takže jenom stručně. V podstatě z knihovny zbyly jenom 4 stěny. Vnějšek, exteriér se dělal v rámci dotace na zateplení, takže bychom měli dostat 85% a stálo to komplet 1 100 000. Vnitřek bohužel na to žádná dotace nebyla, ale máme velice šikovné zaměstnance, takže vlastně to, co vidíte, ty podledy, sádrokartony, tak to jsme dělali ve vlastní režii, tam se platil jenom materiál. Potom vlastně se tady měnil kotel, měnil se kotel, podlahové krytiny a potom vlastně celý ten interiér, co vidíte, tak jsme si na to nechali zpracovat taky malinký projekt pro paní Blanky Tancerové. Já myslím, že se jí to povedlo. A potom vlastně železo nebo námečnické práce provedla firma Fibico a lamino a truhlářské práce provedla firma Jiřího Řebička z Lodhéřova, který zvítězil vlastně v výběrovém řízení. To je asi tak v kostce všecko. Já nevím, kdybyste se chtěl někdo na něco zeptat, jestli jsem něco poměl. Já vám hlavně přeju krásný kulturní zážitek a tobě starostování, ale já nevím. Takže je na místě poděkovat jednak samozřejmě vedení obce, zastupitelstvu, radním, je na místě poděkovat všem pracovníkům obecního úřadu, kteří teda tohle tady krásně připravili. Je na místě poděkovat všem firmám, které se na tom podílely. Vidím tamhle pana Kostku z Fibika. Vyřiďte poděkování i svým zaměstnancům za krásně odvedenou práci. Firma pana Řebíčka, možná vám řeknu, možná nevíte, že v jeho firmě pracuje pan Pepa Pinghart z Rosičky, který teda náš spoluobčan, který teda se také na tom podílel, ano, a velká, dlouhá řada ostatních lidí, takže děkujeme. A
teď už teda nastává ta chvíle, doufám, že bude pro nás pro všechny příjemná. Já mizím do zákulisí, zařadit se do hereckého ansamblu a poprosím naší paní Rejžu, pojď Rejžo, paní Iva Neumannová, která vám řekne, o co vlastně půjde, na co se máte těšit. Já bych vám ráda řekla, jak to vlastně vzniklo. Vzniklo to kurzem paměti. Jeho frekventanti si z toho kurzu paměti zapamatovali, že je hrozně dobrý se scházet a být veselé a chtěli se scházet dál. No a protože si říkali, že samotným by jim bylo smutno a možná, že by taky trochu s tou pamětí potřebovali pomoc, tak oslovili věkem svoje vnoučata a ty s námi prostě do toho šli. Takže my vám dneska se pokusíme zahrát, já vůbec nevím, jak bych to nazvala, takový kus. A je to o jedné vesnici a o jednom starostovi. A tam se hrozně taky chtěli stát vesnicí roku. A prosím vás, podobnost s jakoukoliv fyzickou osobou nebo situací je skutečně jenom náhodná. Přeju vám hezkou zábavu. Dobrý den. No. No tak dobře, no tak pomyl, no. Já to jsem to schopný pochopit, dobře. Dobře, jo. Tak jo, naschle. Nevadí. Nic se neděje, ježiši. Ne, dobrý. Když mi se stačí jednou omluvit. Dobrý, nashledanou, naschle. To jsou lidi dneska, pane bože. Vendulko, dneska konečně doladíme tu žádost s tím poradcem o tu vesnici roku. To by bylo, aby to nebylo. Ten člověk má nejnovější informace. Poradí, co je ještě třeba dotáhnout. Došel cukr. Tak to snad zvládne vedoucí v samoobsluze sama, ne? Ale ne nám jako došel cukr. Tak mi tam dejte víc mlíka. No jo, ale mlíko došlo včera. Co ten? Mám pro to jako skočit? Ano, skočte, Vendulko, skočte. Prosím, obecní úřad. Ano, třídíme, kompostujeme, nepotřebujeme. Ne, nashledanou. Co ještě? A kafe mám jako asi vzít taky, že jo? Tak asi jo. A čaj pije třeba jako čaj? Čaj. Vemte i ten čaj, Vendulko, vemte. Jo, a co třeba nějakou minerálku, jako matonku s bublinkama, nebo bez bublinek, nebo... Ano, Vendulko, i to vemte. Jo, tak já už jdu, já A jsem... měla byste sebou hodit, teď mi přišel e-mail. Už je ve veselí. Jo, tak já běžím. Prosím, obecní úřad. No ahoj. No jasně. Slyším tě, krásně. Černej pes? Dlouhej? Těžkej? Řádek? Má obojek? Takže znám, moment. Takže znám. No. Jasně. Tak jak říkáš, od včera, jo? Jasně. Počkej, mě tady... Dobrý den. Mluvíte, ale já to vyřídím rychle. No, dobrý. Co potřebujete, paní Mobičková? Vítám tady velký černý pes, který nám plot. A já nevím, co s tím máme dělat teda. A jak vypadá? No krásný, novej, z palisandru, nalakovaný. Zaplatili jsme na to plno peněz, tak já nevím, koupili jsme to u kasalu. No, já myslím toho psa, jak Jo, vypadá. pes, takovej černý, velikánská obluda. Skákal na plot, ale Bobina se nehádá, nevím, proč tam skákal. Ale my ty peníze nekradem. No, paní Mobičková. Ano? No? No mám tu lidi, teďka nemůžu. No mám tady prostě lidi, nemůžu teďka. Ale já ti zavolám za chvíli, jo? Jo, a čau. Tak jak to uděláme?
No. Jste pojištěný jako obec třeba taky, ne? No samozřejmě. Takže je teďka jakoby u vás na zahradě? Nejde na zahradě, odešel někam, šel přes most, ale plot tam leží. No, ano, obecní úřad. No, ano. I rekreační chalupáři musí platit za pelnice, ano. No já jsem si to nevymyslel. No tak nenadávejte mě, ne? Já za to nemůžu. No, tak to zaplaťte to. Já musím taky platit za popelnice. No tak na mě nezvěte. Já jsem si to nevymyslel. No, naschle. Naschledanou, no. Ježiš. Tak co s tím se uděláme teda? No to bych teda ráda věděla. Tak to nesu. Jo. Král mě povídal, že po vsi už nejde. Běhá nějaký jakože cizí pes. A to je jako váš pes, jo? To není. Prosím. Obecní úřad, ano. Ne, teď nemůžu. Mám tady nějaký jednání. Ne. Promiň, starosto, já neslyšela, že Co vám to teď, co? Já počkat, já jdu zaplatit hrob. No. Ale teď na to nemáte asi čas, Teďka co? nemám čas, no. No, ale ještě bych vám řekla. Já na obecní úřad. No ano, mluvte se starostou obce. S kým asi? No. Faktura za drť? Počkejte, počkejte, Vendulko, prosím vás. Vyříte to, jaká faktura za drť? Halo, ještě tak mimochodem. Ano, ano. Po vsi běhá ale je velký jako tele. Tak To už udělal, porazil nám po... Tak faktura se našla. Jo, akorát to kafe mi zase dala insulin. Co teď? Já vám něco řeknu, dámy. Starosto, už je tady. No ano. Dámy, prosím vás. Proč se přijdete dneska podívat? Plot zaplatím, všechno uděláme, jo? Všechno uděláme. Teďka mám nějaké jednání, A nechcete kafe třeba, nebo čaj? Ne, pořád jste moc hodné. Děkuji. Všechno se vyřeší. I to obsah chytíme, nebojte nakonec. Dobrý den. Antonín Jarmila, já jsem tady skrz tu vesnici. Ano, to jsem rád. Já jsem starosta obce. Těší mě. Posaďte se. Děkuji moc krát. Počkej, já si něco můžu říct. Peníze z toho gráfu, že se nám náramně hodili. Já vám naprosto rozumím. A jak jsem tak stihl zahlédnout a co jsem pročítal vaši žádost, tak máte perfektně našlápnuto k tomu získat tu vesnici roku, opravdu. Ale k tomu infrastrukturu, zelení, spolkový život. Děkuji moc krát, děkuji. Spolkový život, pak třeba klub čilých seniorů, no to nikde jinde nemají, to je perfektní. Nebo práce s mládeží. A i když si jako vezmeme tu žádost, tak ta je precizně zpracovaná, jen chce to doladit, něco, trošku se odlišit od ostatních, protože... Právě proto tady jste. No, já doufám, že vám budu co nejvíc nápomocen. Takže stačí, když k tomu dodáme nějakou třešničku na dortu. Něco vložíme vám něco, co řeší teďka společnost, nějaký trend, který hýbe Evropou, rozumíte mi? Třeba jako uprchlíci? Nerozumím. Myslel jsem třeba genderovou vyváženost. To je teďka trend, teďka lítá společností. Víte, co to je? No, pořád. To je vyváženost mezi mužem a ženou. Potlačení stereotypů. To je jakože žena nesmí být vychovávaná jenom k tomu, aby se starala o děti a byla v domácnosti. Nedáte si to kafe? Když tak prosím, vezmíte. Muž naopak se musí postarat o domácnost, musí umět vařit, vykurat a tak. A žena musí vyrůstat v tom, že se může stát manažerkou
političkou, traktoristkou. A starostka sekretářkou. A právě tu genderovou vyváženost, vyrovnanost mezi mužem a ženou, to téma, které se teďka řeší, my musíme nějakým způsobem dostat do, no prostě tady do vesnice. Ukázat, že jdete ze společností. Třeba vy v té žádosti uvádíte, že hlavní kulturní akce bude tam... Prosím. Obecní úřad, ano. No ale já teďka nemůžu. Já mám tady takový jednání. No prostě nejde. No, nejde. Ale se teďka se mnou jde vybavovat prostě. Já tady mám člověka teďka, tady takový velmi vzácnýho člověka. Nazdar. Tak. Já se omlouvám. Ne, vůbec ne, vy se nemáte za co omlouvat. Mluvte dál. Abych vám jenom ve zkratce. Právě, tu májovku tam máte psanou a to z ty zpívánky, no a jo, to jsou nějaký ty scénky, který... Trojbanka, ano. Samozřejmě, my budeme uvítávat tu komisi a tam my musíme dostat tu genderovou vyváženost, aby hned ta komise uviděla, ano, ty chtějí, prostě proto dělají všechno a jdou s tou společností, rozumíte? Obecní úřad, starostavce. No, výborně, dobrý den. Co, už jste tady? Jo, no tak to jsem rád, to jsem nadšen. Dobře, Vendulka vám bude naproti, jo? Vendulko. Tak jo, nashledanou. No jasně, už je tady. Naschle. Tak už tady tu krojovanku máme. Výborně, to je ta, co bude mít ta komisi a... No, ta, co si tady pro vás připravila takový to kratulinké, ale krásné vystoupení. A to hned ukážete? Ano, to samozřejmě, to se tady. Oni přijdou, uvidíte, bude to nádhera. Nebudete litovat. Tak my se posadíme a uvidíme, no. Já třeba to bude bez problémů. Už jsem tady doufám. Pořádku, já se moc těším. Naše paní sekretářka slečna. Všechno nás lidí. Jo, to ona je. Dobrý den. Vítáme vás, dobrý den. Pane koordinátor, dovolte, abych vám představil naše dámy z krojovanky, kterých si tady pro vás připravili takové kraťulinky. Tady jste krásné, určitě to oceníte. Vůbec se mi nelíbíte. Dámy? Nám teda předvedeme, pane koordinátore, jak přivítáme tu komisi. Budeme jako se dívat a přivítáme je chlebem a solí. To je výborné. Já se vás moc rád poslechnu. No a tady v takových krojích. To je nádherné. To je na ukaz. Prosím. No, tak děvčata. Pozor. Ale já prosím tě od minulý zkoušku jsem si koupila harmoniku, protože byla levná. Takže bych vás doprovodila. To je dobře, Liboško. No tak zkus, no, uvidíme. No, ale ty máš nějak jinak? No, nějakou harmoniku. Tady máš ty klávesy, to je asi obráceně. Obráceně? No jo. Tak, 3, 2, 1. Prosím tě, nezlob se, ale to nemůžeš takhle. Musíme tady někoho poprosit, třeba Marcelu, jestli by zkusila. Je to líto? No budeme to uklídat. Jo, tak vás, jo, děvčata. A vy taky. Tak. Nemusíme se takže. 3, 2, 1, teď. Já se podívám, jak šťastně zahrádá. Ještě
Ale ten zpěv, to je že se posaďte, já jenom krátce opravdu vám k tomu něco řeknu, pak budete pokračovat, já myslím, že to vyřešíme hned. Ten zpěv je úžasný, k tomu nemám nic, ale ten text, s tím se musí něco udělat. Rozumím? On není genderově vyvážený. My jsme o tom mluvili s panem starostou, já mám... Jak to myslíte, pane koordinátore? Taková drobná. Vy tam zpíváte o tom modrookém děvčetí. A teďka vy si na ní voláte a pojď sem a tohle. Co pak tady ve vsi máte děvčata jenom hej, pojď sem a hola? Ne. Aha, nemáte. Nemáte. A ještě je modrooký, že jo? No a není to diskriminace, když je modrooký? Jsou všechny děvčata modrooká? Někteří nejsme modrooký. No, to je my to musíme ten text vyvážit. Genderová vyváženost znamená, že to vyvážíme mezi mužem a ženou. A teďka ta dívka, ta slečna je hrozně pochybňovaná. A diskriminovaný zase jsou ty ostatní. Myslíte, že by to šlo nějak... Já se omlouvám, že takhle jako radikálně to zasahuju, ale... Tak Hány, zkuste to trošku pozměnit, ten text. Tak my s tím zkusíme něco udělat. A co bychom tam holky dali? Aby to bylo žen. Žena konkrétní. Tak, to by taky šlo, ale aby v Jarošovských zahradách by mohly být třeba s nějaký klucí. Takže holky, což jsme tam dali, takže budeme zpívat. Jestli jsou tam kluci, aspoň nějaký kluci. Tak jo, připravte se, děvčata. Ještě to bude, tak zkus, ale já nevím. Myslím, že to bude asi jako to. Tak to dáme bez, protože mě by to bylo líto. 3, 2, 1. Kdo je koordinátorem? Jenom tady co? No, my jsme to změnili. Sekretářka, že jo, ale co vy tady, jo? Tak, 3, 2, 1. Ještě já se podívám k Jarošovským zahradám. Ještě já se podívám k Jarošovským zahradám. Jestli jsou tam kruci, aspoň nějaký kluci, já si na ně zavolám. Jestli jsou tam kruci, aspoň nějaký kluci, já si na ně zavolám. Dáme. Je to úžasné. Až na ten text. To je drobnost. Ale předtím jsme znevažovali tu dívku a diskriminovali zase ty. No a teď, co pak jsou chlapci a kluci, nějaká poslední volba? No, když to tak zpíváte, aspoň nějaký. No, co pak, když nevíte co, tak jdete teda už jakože naposled za tím chlapem? No. To musí být vyvážení. To je hrozný. Zase není spokojený, ale tak to předěláme. Zkusíš, ale musíme pospíchat, protože v 5 máme cvičení. Já jsem vám... Pojďte znovu, něco normálního, něco, co by se jim v Praze líbilo. Třeba krávy, ovce, koně nebo prasata, když to tam nemá. No, co na psy, ne? To je jasný. No. To je pravda. Ščerného psa. Jenže oni myslí, že jsou krávy fialový. No, takže my tam dáme třeba zvířat je tu plno.
No to jsem si Velikých jak Brno? No, tak to vyšlo. Zase něco pro Pražák. No, Brno tam nemůže být. To je pravda. No a co třeba, kdybychom tam dali takhle krávy, ovce, koně, to ne, prasata už ne, jdeš to do domů. Stáli u jabloně. Pane koordinátore, my jsme zase vymysleli jinou toho, no? Já tomu věřím. Já mám tušení, že teď už to bude. Dobře, prosím. Ty jsi hodná holka. Byla levná, víš, tak. No. Tak stoupněte si a jdem na to. 3, 2, 1, teď. Ještě já se podívám k jarošovským zahradám. Ještě já se podívám k jarošovským zahradám. Krávy, ovce, koně stojí u jabloní, já si na ně zavolám. Krávy, ovce, koně stojí u jabloní, já si na ně zavolám. Ale my chceme ještě zaspívat jednu písničku, protože jedna to je málo. A nemáme na programu už něco, ale ještě zaspíváme Mariánku. Mariánka aby se to vešlo k tomu. To se nejde, nebojte se, když teda dámy chtějí, proč by nemohli zaspívat? Když už jsou v tom, tak proč by nemohli? Zaladili tu svoji notu. Proč by nemohli? No. Tak jo, děvčata, jdem na to. Soustředte se, pane Kordra, soustředte. Já jsem. Poslouchejte. 3, 2, 1. Mariánko má, zaváž mi šáteček na uzleda. Zaváž dítě zlatý, aby se nemohl rozvázat ti. Já bych ti šáteček zavázala, zase ne špatně. Veliká drobnost. Jsme tam, kde jsme byli. To jsme se vzali na běhnu teda. Ta Marián. Vy na ní voláte, teda nevoláte, ale vy chcete, aby zavázala a aby to udělala správně, vy si z ní děláte otroka. To je možné děvče v Jarošově. A ještě na ní takhle, po ní chcete takové věci. No. Vy to musí slyšet i malé děti. Jak ta generace potom bude vypadat. Ale tak holky, vítám dámy a třeba Lojzi, to je moc hezký jméno. A teď, no ale jak bychom to teda vyvážili, že jo? Zase dává pozor, podívej se, jo? A to je jedno, tak vy se a tančete si, vy se domluvíte. Hele, my jen... Pražák neumí tancovat ani. Lojzi ti pomůže budeš krávat brambory, jo? Jo. Už vidím chlape, jak se odtrňujou, jo, ale no ale aby teda zase měla ta živojnice, tak Mariánka mu pomůže štípat dříví, protože to je ženský. No ale teď to rychle vymysli, aby se to vyjmenovalo, protože máme to cvičení, nesmíš na to zapomenout. Hele, jednoduché. Mariánko a tak dále, že jo? Lojzi ti pomůže s bramborama. Pak spolu budete štípat dříví. Žádný z vás s tím pádem nezajde. To je výborno. Tak a je to, vidíte, jsou si rovní. Jak je vyvážen. Děvčata. Tak to zkusíme, pojď. Ano. 3, 2, 1, teď. Mariánko má, Lojzík ti pomůže s bramborama.
chytří a přizpůsobiví. Měli jste výborné. Pane starosto, co tam máme dát? Ne, počkejte, pane koordinátor. Kdybychom vám chtěli moc poděkovat za ty rádi. Ne, to já musím poděkovat vám, jak jste to krásně zvládli. No, Děkuji, ale děkuji. kdybyste, pane koordinátore, víte, to jsou jenom 2 písničky a na každém vystoupení se zpívají aspoň 3. Kdybyste vám ještě, ne, tu znáte. Když já nevím, jak na tom budeme časově, ale já myslím, že je docela dobře. Holky, Nalíny, Jašva Rozelí znáte. Nebojte, bude Čendrovka. Teda šlananinka to znáte, jo? Tak. Šlananinka do zelí, natrhal si lupeníčka. A teď žádnej brutální takhle. Ale galantní Pepiček, jo? Podržel košíček, jo? Přišel za ní Pepíček, podržel jí košíček, aby pak společně užili si báječně. Aby pak společně užili si báječně. A víte co? Necháme 3. Já vám moc krát děkuju, že jste to takhle zvládli. Děkuju. Pane starosto, ale my bychom měli pokračovat. Já když mluvíte, taky děkuji, dámy, bylo to krásné. Bylo krásné, že? Máme na programu tu májovou scénku. Ta bude taky při tom vítání. To bude taky samozřejmě. A to se budeme někam přesouvat teďka, nebo? Mohli bychom, počkejte. Pane starosto, můžeme tady zůžet. Ale to samozřejmě, moc by ne, můžu. To by měl obecenstvo. No, tak to je úplně nejlepší. Děkujem. S obecenstvem. Děkujem. A teďka, když dovolíte, počkejte chvíli. Představte si tady strom, Ajruse. Strom, jo? No. Vendulko, pojďte se, prosím. Tak, postavte si tady takhle, rozpašte. Strom. A jste blbý, Vendulko. Běžte. Prostě, Vendulko, teda pane koordinátore, tady je strom. A já teď, když dovolíte, se přemístíme sem. Aby jsme nepřekáželi hereckému sboru. A oni pro nás připravili takovou krátkou scénku. Takže doufám, že se bude líbit. Hluboka dýchat, vypnout prsa, křídlo zastrčit, hluboka dýchat, raz, 2, 3. Vykročit rázně, pravá, levá, paže připažit, vykročit rázně, raz, 2, 3. Ráno tělo do pohybu dáme, aby se nám rozproudila krev. Když jsme v tom, tak hned si zaspíváme. Zpěv je přece ušlechtilý zjev. A proto v práci hledej zálibu. Sportu pohybu. Věčně. Nevím. Hele, znovu to dám, jo? Ale to vůbec nevadí, v pořádku? Sem se omlouváme za chvíli. Ne, to se stává. A je to jenom zkouška, to se doladí, v pořádku. Vůbec ze mě nemějte strach, já Proto v práci hledej zálibu. Holduj po sportu pohybu. Ne, La, člověk sportovat má. Člověk práci rozjaří, mívá úsměv ve tváři. Pracuje, sportuje, la, rukama. Láska srdce moří, organismus hoří. Láska ničí tělo, jež by si
Mělo! No bábo, kde jsi? No to jsem zvědavá, jak dlouho ti tenhle elán vydrží. Ti se po ránu pořádně protáhnout a jsem jak kamzík. Po ránu, víš co, já po ránu všechno zastanu, než ty se protáhneš po lese, si lítáš jako srnec. Kde jsi včera lítal až do oběda? Tak jsem byl běhat, no. Tak jsem to nevzal přes les a vzal jsem to přes ves. No a tak koukám za plotem paní Silonková, no. A tak ona tam jako tak štípala dříví a ona je slabá, ona není silná jako ty, no. A tak prostě, tak jsem řekla dříví a najednou prostě jsem najednou ní ve světnici a jim ty její dobrý koláče, no. A pak najednou jako... Prosím tě, mlč! To se vůbec nestydíš? Já. To tě hamba nefackuje, dětku? No to taky dobrá. Proč? Prosím tě, jdi si lítat po těch lesích? Já si to dřevo na zimu opatřím sama tady. A vzala jsi mi tu myslivitku? Pardon, pane dědek, ale... To by nešlo. Pane starosto, mluvili jsme o tom. Ano, samozřejmě. Pomoži. Jo, jiný scénář. Muži, ženy, pospolu. Ať máš sílu jako chlap. Ať máš sílu jako žena a já mám sílu, ať máme oba tu správnou sílu. Proto nejlíp se nám zadaří, jen s úsměvem ve tváři. Věčně jen společně, jde nám to báječně. Pozor tam! Věčně jen společně. Pane starosto, nejdřív to nevypadalo. Můžu? Samozřejmě. Na začátku to bylo trochu genderově nekorektní. Ale na konci to vyvážili hezky, že jo? Lépe bych to neřekl, ale díky tomu konci já myslím, že si můžeme podat ruku a společně to k té vesnici do roku dotáhnout. Vy jste mi udělal takovou radost, pane koordinátor, moc krát děkujeme. Já musím poděkovat hlavně tady souborům, ano, že to zvládli. herci, byl jste bravurní. Dámy, máme to! Pospolu, společně jsme na tom dřeli, zhostili se úkolu, vyhrňme si rukávy, v knihovně jsou oslavy, hej, ruku
Ale je třeba říct, že kdo se o to zasloužil, kde pak máme tu naši Rejžu. Rejža zarežírovala, vymyslela část textu, tu první vstupní scénku, že? Tak, další. Druhá scénka, Čilouškovská Marcela, plus hudební doprovod. Pokus o hudební doprovod Lída Rušková. Třetí scénka, autor a starosta. Členky klubu Čelých seniorů. Bývalí členové dramatického kroužku, kde jste, pojďte se. Opravdický, jak se ten náš starosta toho hostil? No, já musím teda říct, že bomba. Těma vesnicema, s kterýma jsme soutěžili ještě v tom celostátním kole, takový nápad, prostě, že každá vesnice měla představit nějaký svůj dramatický kroužek, nebo či soubor. Takže si myslím, že budete excelentní zástupce. A teď máme společně ještě jednu velmi milou povinnost, protože, jak jste si stačili určitě všichni všimnout, i když to teď zrovna není moc vidět tamhle za vámi, tak se všichni tam otočte a podívejte se na tu krásu, která tady bude zdobit knihovnu určitě až do konce února, takže až nás to nebude tolik, přijďte si prohlédnout. A já bych vám chtěla představit autorku této něžné krásy. Pojďte sem ke mně, Dano, prosím. Tak, paní Dana Jonová. Zlatýma rukama, já se před váma takhle skláním, protože, no to teda musím, protože pro mě to je prostě nepředstavitelné. Já jenom tiše tady žasnu. A říkám nádhera a myslím si, že nejsem sama. Řekněte nám, jaké techniky jsou tam využity. No, krátký a dlouhý sloupek. Takže všechno háčkované. Všechno háčkované. Všechno háčkované. Takže děkuji vám moc, jestli se to oficiálně zahájit střihnutím pásky. Tu pásku si střihnete vy sama a podrží vám ji pásku pan starosta opravdický a pan starosta fiktivní. Tak, a který nůžky zkuste tyhle, a tak, připravíte stárnou pozor. Ještě ne, já mám zlý bateky. Teď. Připíchneme na tu výstavu. Tak, to si tamhle připíchneme, jo? Nebo který chceme? Mně by se hodili oba dva, protože jsem se naučila dělat ty koule z maší. Takže teď už sháním zase od každého maše. Vždycky říkám každému, když máte doma nějaký zbylý mašle, tak mi to přineste. Ano, to dělám teďkom. To je na příští Vánoce. 80, Vasek. Tak, krása. Tak, děkuju. Tolik náš program, ale otevřeno je tady až do dny, takže teď prosím vás, tamhle pro vás klub Čilých seniorů připravil občerstvení. Děvčata letos oslaví, kromě svých životních výročí, o kterých nemluvíme,
oslaví 10 let společné práce, 10 let v klubu, takže na podzim budeme slavit 10 let, teda to opravdu utíká, takže knihovna 130 a klub čilých seniorů 10. Takže jim nedejte košem a běžte se občerstvovat. Vzadu barman čeká taky čeká, je tam různá nabídka, běžte se podívat. Prohlídněte si výstavu, prohlídněte si knížky, klidně, pokud si někdo něco chce půjčit, jsme připraveni půjčovat a mějte tady příjemnou chvíli, povídejte si a setrvejte tady až tady do. Tak a budu se těšit, že určitě zase se sejdete takhle, aspoň takhle na dalších akcích, které pro vás knihovna v roce svých 130. narození určitě. Děkuji vám.